Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dneska se podíváme na takový mix celkem raritních balíčků. Toto je pořad Break, ve kterém si vždycky vezmu tři balíčky různé série a podíváme se, co v té sérii tak můžeme vytáhnout a ukážeme si samotné karty, co se tak dá v balíčku najít a jak ty karty vypadají. Dneska jsem to pojal trošku jinak, protože jsem otvíral najednou asi 7 balíčků, měl jsem nachystané dvě série po třech balíčcích a jeden takový bonusový balíček pro mě ze zajímavosti, z nostalgie. A měl jsem to natočeno na jedno video, tak jsem se to rozhodnul dát do jednoho videa, abych se o to podělil i s vámi. A co tady budeme otvírat? Jsou to takové balíčky, které jsem našel, které mi přišly svým způsobem zajímavý a neotvírají se každý den. První jsou Flare Showcase 2006-2007, ale nejsou to balíčky, které můžete získat z boxů, ale jsou to takzvané Rocky Packy. Snažil jsem se zjistit, jak se tyto balíčky daly získat. Předpokládám, že to bylo formou nějaké Redemption. A myslím, že jsem to jednu dobu i viděl, protože samotný box jsme otvírali. A nicméně jsem tu informaci nenašel, takže pokud budete vidět, vy klidně napište do komentáře a my to doplníme, jak tady, tak budoucno do zajímavostí k této sérii. Takže pokud jste otvírali box Flare Showcase 2006-2007 a čekali jste tam nováčkovské karty Malkina, Kopitara, Trevise Zajčeka, Radulova, Paula Stastnyho a podobně, tak je tam nečekejte, byly vydány bokem tyto balíčky a právě tyhle balíčky se mi podařilo sehnat tři. A jsou v nich tři karty a všechno jsou nováčci a právě tam můžete najít ta jména, co jsem zmínil a taková nováčkovská karta Evgenio Malkina nebo Andže Kopitara by byla parádní a ta šance je docela veliká. Takže si otevřeme tři tyto balíčky. Dále jsem na shopu našel FSCards.cz to byly a našel jsem tam balíček série Vídeň 96. Starší sběratelé určitě znají, byla to jedna z prvních, nebo první taková reprezentační série. I když tam Češi měli popletenou vlajku prohozenou červenou a modrou barvu, tak byla série velice populární i pro mě. Je to velká nostalgie, byly tam pěkné inzerty. Název sice napovídá, že by tam měli být hráči, co hráli ve Vídni 96, což bylo pro nás suprové mistrství. Nicméně to byl takový výběr nejlepších men daného státu, takže tam můžete najít hráče jako Hašek, Jágr, Wayne Gretzky, Mario Lemieux a ti samozřejmě ve Vídni nebyli. Série je tedy zajímavá jak kartami a jmény, tak i tím, že tam jsou zajímavé inzerty. Vzal jsem jeden balíček na zkoušku a samotné karty třeba postupně si odkládám a schovávám zase na nějakou akci k nějakému počtu odběratelů nebo uživatelů na webu, tak jsem si jeden balíček rozbalil a myslím, že se povedlo. Kartu, kterou jsem vytáhl, dám dneska do páteční aukce od 5 korun, takže koukejte na to. A poslední série, kterou jsem vzal, byla série Upper Deck Overtime 2019-2020 a byla to Wave, takzvaná vlna číslo 1. Tyhle balíčky zase můžete získat pouze v Americe nebo v Kanadě od různých distributorů k nějakému boxu. Pokud jste viděli hodně breaků na YouTube, tak většinou třeba dostali k tomu jeden balíček právě tyhle Overtime a jsou to celkem zajímavé karty. Na webu jich pár určitě máme. Čím mě lákala tahle první série, bylo určitě nováčkovské jméno Kyle Makar. Jsou tam zase tři karty v balíčku a nováčci tam jsou jedna ku dvěma, takže ta šance byla veliká. Potom tam jsou blue foil paralelky a dokonce limitované red paralelky, red foil do 99. Je tam potom šance i na podpis, na kterém je také Makar i další supermana, nebo jsou tam i base image variation, kterou teďka prozradím, že jsme jednu měli a zjistil jsem to až zpětně, takže jsem ještě sedl k videu a dotočil danou kartu, že se jedná o variation. Takže se máme na co těšit a z balíčku jsem byl nadšený, dal jsem je takhle do jednoho videa, doufám, že se vám bude líbit. Jdeme se na to mrknout. Tak si dáme tři nováčkovské balíčky. A už teď vidím, že je tam super jméno. Takže krásný karty. Nigel Doss, Travis Zajčak a Alexander Radulov. Ani jedno jméno není špatný. Zajčak a Radulov určitě super. Tak. A je tam král Guillaume Latendres, Benoit Pouliot a z tohohle mám velkou radost, to je Andže Kopitar a jeho rookie karta z Flare Showcase. Paráda. Tak, teď ještě Malkin.
Ryan Shannon, a Jesse Schultz a Luke Borden. Už je myslím, bohužel po smrti. No, tak poslední balíček byl nejslabší, ale povedl se Anže Kopitar a jeho roky karta. To je super. Paráda. Je série Vídeň. Jsem vzal na zkoušku, jestli jsou karty slepený nebo ne. Srdcovka v dětství. Karty otoční. Tony Albelín. Lubomír Kolník. Joe Malen. Antoine Richer. Jason Arnold. Tuto kartu jsem měl milionkrát. Smerčak. A hezky máme insert. Super goalies. Roman Turek. Super. Pokažená česká vlajka. Opravdu hodně velká ostuda na to, jak ty karty jsou populární. A Norsberg, Nylander a Erik Lindros ještě nakonec. Tak paráda. Ty Vídeňky taky jsou prostě populární s tou dobou. Těmi jmény, bohužel ty čeští hráči jsou na tom. Tak věci jsou. Ale insert se netáhá z každého balíčku. Dokonce bych řekl, že bych to tady mohl mít napsáno. Super goalie z 1:12. Perfektní. Perfektní z jednoho balíčku Roman Turek. Tak jdeme najít toho Makara. Balíček číslo 1 je Jonas Donskoj, Alexander Texier, Kyle Makar. Kyle Makar rookies. Super. Super. Tak to je paráda. Hnedka první balíček. Haha. Super. A ještě tady ten krásný insert Overtime Winners. Taylor Seguin. Takže Texier a Makar v jednom balíčku. Paráda. Paráda. Už mám splněno. A jdeme zkusit dál. David Backes. Karl Granström, nováček, Elias Anderson a Overtime Winners, Shea Theodore. A poslední třetí balíček. Měl by to být, já si myslím. Ano, ano. Hezky, Colton Parayko, John Carlson. Joey D'Accord, Blue Rookies a Overtime Winners, takže jedna Blue a Overtime Winners. Tomáš Hertl. Super, super. Makar se povedl, kvůli tomu jsem to bral, zkusil, že tam prostě je další rookie karta, Kyle Makara. Tři inserty pěkné, jedna Blue Parálka, paráda. No tak vážení sběratelé, pozor, ještě jsem se na to díval, samozřejmě jsem na to zapomněl, protože na ty SPčka se díváte hodně málo. Nicméně, a tohle je Image Variation rookie Kyle Makara. Není to ta základní, ale je to white jersey v suprovým stavu. A, takže ta karta je o dost vzácnější než ta základní. A, asi nejlepší jméno, co jde vytáhnout Kyle Makara. White Image Variation. White jersey variation. Obrovská radost. Bral jsem to, že by mohla být paralelka Makara. Že by tam mohl být aspoň základní Makar. A měl jsem původně radost, že tam je ten základní a tohle je ještě lepší. Opravdu super karta. Já mám tyhle SPčka strašně rád, ty Image Variation. A vlastně sbírám v baseballu, přemýšlím vlastně i o OPG a tohle teda paráda. Tak co na to říkáte? Já jsem byl úplně nadšený, ze všech třech sérií se povedlo něco. Dával jsem na sociální sítě příspěvek s těmito balíčky a když mi přišli, že se na ně těším a psal jsem, že bych chtěl rookie kartu Malkina nebo Kopitara z Flyer Showcase a Makara z Overtimeu a nečekal jsem, že se to až tak vydaří. Roman Turek ze série Vídeň. Romana Turka jsem dal do aukce od 5 korun spolu s tímto videem. Jsou to vždycky páteční aukce. Dávám je zatím, jak to vyjde, když si v pátek vzpomenu, vyberu pár karet, které dáme do aukce, pokud se naskytne právě něco takového, když se zadaří v balíčcích třeba a můžu tam tu kartu takhle dát. Takže Romana Turka si můžete vydržet na našem webu. No a nakonec Kyle Makar. Byl jsem už nadšený ze samotné roky karty. Před videem jsem se na ty Image Variation díval, dokonce jsem si i zjistil, že má bílý dres.
a samozřejmě jsem během toho rozbalování na to zapomněl a pak jsem k tomu sedl dotočil toho, takže obrovský hit, podle mě mám z toho velkou radost. Uvidím, jak s kartou naložím, dal bych ji rád do nabídky na webu, nebo nejradši bych si ji schoval a počkal, co s ní bude. Nicméně těch karet, co mám schovaných, už je strašně moc a musíme jí něco prodávat, takže kartu uvidím. Ještě vám nezaručí, že dám na web a klidně napište do komentáře, pokud byste o ní měli zájem. Samozřejmě bokem ji neprodám, ale dal bych ji na web. My si dáme soutěž, kdy pod každým videem můžete soutěžit na našem YouTube kanálu. V každém měsíci se sečtou komentáře z jednotlivých videí a za každé video získáte jeden hlas a můžete získat Hobbybox. Tento měsíc soutěžíme o Hobbybox Upper Deck Extended 2020-2021. A moje dnešní otázka zní, když už jsme načali toho Romana Turka a půjde tedy od 5 korun, jaký je váš tip na výslednou cenu téhle karty, za kolik se celkem vydraží? To je do mě vše, já se na vás budu těšit u dalších pořadů, čeká nás 22 minut, čeká nás goal break, a takže je na co se těšit, mějte se fajn, ahoj.